Tak, jo. Píče. Já budu. A ne. Nedívám se. No tak já jsem prohrál. Co máš? 4. 8! Ne! Napijem se! Napijem se! Kam se letí kartu? Ne! Ho kraluju za krále, protože by... Hej, já jsem popsaná jde tam. To nesmíš. Ukáž? Beru první, jo? Počkej. Sorry, boss. Beru první. Já druhý. Balo druhý. Balo pět, beru první. Já říkám balo, já to mít nemusím. Ha. Ty kurva pič. Malý. Oh yes! Tentičko! A to se mi líbí, balo. To se mi líbí. Zapojdenej, vole. Pojďme do toho. Ej, pojďme do toho. Ej, pojďme do toho. A je. Řekni mi, co tam cítíš. Ty blbče. Řekni mi. První bude ten, co prohrál. Z vrchu. Počkej. Jaká úplně trnky, že? Píče vám o sobě, vole, to není možno bylo. Pojď, Balo. Balo už nedává. Drž hubu, do píče. Bereš první, druhý Mikael, potom já. Napíš se. Ne, nepí to, nepí to. Ne, nepí to, nepí to. Počkej. Ty kany máš tady to? Laskavě. Druhý. Nájm. A píte si vyšulení, vole. Že bych si zašel nebo ještě, ne? Piješ teď to. A nejdu. A já dále si dopadá, kde chci vidět, pičo. Ty zjího, co ty piješ, že? Jo, že? My tady dopijem, vole, my tady pod stolem, oni my dojdou. My to nevykalíme, ale na náměstí mám ale šampáň. Dám si vem džus. Kolik jsi dal, pičo, vole, co to je za to šampán? Neber, pičo, to máš domů, vole. Nevadí. Či to je vole. Ty jsi pak pičo. Vovane, daj mi. Letošní. Nefoď. To nefoď. A to točí. Točíš? Není to. Vem si, pičo, je co jeho. To bude záběry, až mám nahoře. To bude záběry. Jedeme. To se pozná. Opijem se. Já si nejdu pro Luma, když budu pro Luma. Hej, ty videa nebudu na Facebooku, kurva. Jdeju na Facebook, označu tam. Tak kurva, kalva. Označíme ho na videu. Kurva.